Basketové mechaniky Konzul 7113 ze zbrojovky Brno trpí jedním takovým malým neduhem. Vylamují se u nich aretační zobáčky, které mají udržet mechaniku v zavřené poloze. Originálně se zobáček chová takto. Tahle ta část, ta se celkem neláme, ta je trvanlivá. Tohle je to, co se vylamuje. Zacvaknu mechaniku a zatlačením za tuhle část se zase otevře. Trochu nadhledu. Cvak. Ještě jednou jiný úhel. Výměna za nový díl je netriviální, ba komplikovaná. Šroubky držící ten díl jsou totiž zevnitř mechaniky. Což je naše štěstí, protože aspoň budou na svém místě, nikdo je nevyhodil. A kde vzít náhradní díl? No nejlépe z 3D tisku. Tady si můžeme porovnat původní díl a 3D tištěný díl. 3D tištěný díl je vlevo, původní vpravo. Líší se v podstatě tím, že ten 3D tištěný nemá ulomený ten pohyblivý zobáček. Máme tady i stejně dírky na přichycení šroubků. Šroubky jsou ovšem šroubky a ne vruty, takže do 3D výrobku dost neochotně lezou. Je lepší si dírku předpřipravit. Dá to fušku, ale nakonec se mi podařilo usadit oba šroubky rovně. Otvory po projetí šroubkem vypadají takhle. Zodpovědně můžu říct, že je v nich stejná tma jako předtím. Jak se zobáček blbě sundaval, tak se o to hůř nandavá. Zase zvnitřku mechaniky. Je otázka správného utažení. Materiál je poměrně pružný, měkký a při fest utažení se stále kýve. A nechcem strhnout v měkkém materiálu závit. Tak se můžeme podívat, čeho jsme dosáhli. Rozepíná se trochu neochotně, ale když se mu trochu pomůže, tak to docela jde. A dá se evidentně rozcvičit a přitom stále drží. Pokud si ale vzpomeneme, že by to chtělo ještě trochu dotáhnout, aby se takhle nevyklalo, tak je to obtížné až nemožné. Zkusíme vložit disketu. Tu ne. Tuhle, to bude lepší. Disketa samozřejmě patří takhle.